Takže zdravím všechny a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme T3 plzeňskou na lince 3. Jak můžete na panelech vidět, tak pojedeme pouze k fakultní nemocnici. Je to taková specialitka, protože na zastávce na Kovárně se teďka opravuje tramvajový povrch, nebo tramvajové koleje se tam opravují. Takže teďka ty spoje linky 3, které jezdily z hlavního nádraží do vozovny, tak teďka nejezdí a končí právě u fakultní nemocnice, otáčí se na tom trianglu a jedou zpátky na hlavní nádraží. Takže si to dneska ukážeme, je to taková specialitka a můžeme jít na to. Tak, já už sedím krásně v kabině, máme za minutku a 10 vteřin odjezd, takže si zavřu přední dveře, kterýma jsem teď nastupoval samozřejmě. Dáme si topení na jedničku, protože máme ve voze pouze, no máme tady 12 stupňů, to je pravda, ale ono by mě to stejně psalo za chvilku výstrahu, že jaksi mám prostě zimu ve voze, takže to topení už rovnou zapnu. Tak, můžeme se dát na jízdu. Ještě dneska je tady taková jedna specialitka, já jsem se rozhodl, že vyzkouším ovládání tramvaje přes pedály, co mám k volantu. Protože jste mi do komentářů psali, že to jde ovládat tu tramvaj právě pomocí pedálů. Takže jsem se rozhodl, že to zkusím. Uvidíme, no, protože samozřejmě ty pedály jsou hodně citlivý, hlavně teda ta brzda. Takže uvidíme, jak to prostě bude dneska. Tak, zablokuju si vyhybku doleva. Tady už můžu krásně zabrzdit. Hlavní nádraží. A můžeme rovnou vyrazit, protože už máme hezký čas odjezdu. Tak, tady ještě musíme dát přednost proti jedoucí tramvaji. Tak šup. Tak, tramvaj v klidu projela. Příští zastávka Zvonařka. Jak jsem teda říkal, takže dneska jedeme jenom k fakultní nemocnici a budeme se tam otáčet na tom trianglu, který je vlastně v jedné ulici hned za fakultní nemocnicí. Ten triangl jsme si už párkrát ukazovali, ale nikdy jsem do něho necouval s tramvají. Takže si to dneska všechno ukážeme, jak přehodit za sebou výhybku a tak dále. Ten triangl se vlastně vůbec nevyužívá. Tohle je jeho první pořádný využití. Ještě takový využití, který můžete si sami naplánovat na tom trianglu během jízdy, tak je takový, že máte službu, jedete prostě na červený vrch a na červeném vrchu prostě se rozhodnete skončit a jet zpátky do vozovny. Tak jedete služebně k té fakultní nemocnici, tam se prostě otočíte na tom trianglu a jedete až na vozovnu. Takže to je takový jediný využití logický toho trianglu, no teďka právě ve hře, jinak to moc využití, ne moc, ale využití to prostě nemá. A teďka právě tady ta výluka, tak to využití konečně přinesla. A já jsem rád, protože aspoň si můžeme v tom simtu vyzkoušet něco speciálního. Něco, co tady nebude zas tak dlouhou dobu. Tak, tady dáme blinker už doprava, ale teda vidím, že nám tady auta jedou nějak pomalu. Ona před náma jela jedna tramvaj, ale... Takže ta tramvaj asi ty auta trošku brzdila. Tak, počkáme, až tam nastoupí. Příští zastávka Milady Horákové. Ono vlastně v té hře tady jsou tady dvě verze linky 3.
Jedna jede prostě z hlavního nádraží na Červený vrch a ta druhá právě jezdila až doteď na z hlavního nádraží na vozovnu. No a tím, že máme teďka právě tu výluku, tak ta tramvaj jezdí jenom k fakultní nemocnici. Tak mohl nám to tady nechat to volno teda, no. A teda, co jsem slyšel a vlastně i viděl, já jsem si to dneska testoval, tak je to udělané docela chytře od vývojářů právě Simtu, protože třeba ta elektronická výhybka, nebo ta rychlostní výhybka, která tam je mezi zastávkama, no a teď nevím, prostě pak co se odbočuje na ten Červený vrch doprava a nebo doleva právě tam k té vozovně, tak je uzamčená, je vlastně vypnutá a je pouze zablokovaná na ten směr na Červený vrch. To stejný vyhýbka právě z vozovny, tak je zablokovaná doprava jakoby na Střelnou horu a nemůžete jet rovně právě k té zastávce na kovárně. Tak, nikdo nechce nastupovat ani vystupovat, tak můžeme jet dál. Příští zastávka Veletržní. Já si myslím, že na té Novozámecké možná doženeme tu tramvaj před náma. Já nepojedu nějak úplně rychle, stejně tady máme prudký oblouk doprava, takže to nebudu hnát ani tak, ale tak už se nám topení vyplo. Máme tam krásných 20 stupňů, o, tak ho takhle ještě dám do nuly. A ona ta tramvaj už je na té Novozámecké, tak to by mohlo vyjít a ona už jede, takže paráda. Tak brzdí to tady teda hodně pomalu, tady z toho kopce. Veletržní. Tak, můžeme zavírat. Za zastávkou Novozámecká máme pořád to o rychlostní omezení. Opravuje se tam vlastně ten asfalt mezi kolejnicema. Nebo nevím, jestli se opravuje ten asfalt, ale minimálně je tam ten asfalt stržený, takže máme tam rychlostní omezení na 10 km v hodině, který stále platí. A teď jsem si všiml vlastně, že já nezvoním, tyjo, při vjezdu ze zastávky. To je jedna věc, na kterou si musím zvyknout, no, že musím zvonit tím mezerníkem. Dřív jsem vlastně zvonil pomocí myši. Novozámecká. A tím, že prostě teďka nemám tu ruku na té myši a neovládám tu tramvaj myší, tak právě mě vzniká v mozku takový divný nevím co, že zapomínám na to zvonění. Musím na to myslet prostě. Tak, ještě nechám, no, ty dveře asi teda zavřu, protože ať nám neuniká to teplo. Ještě takhle aktivuju tu poptávku. No, už nám teda zbývají jenom dvě zastávky. Zastávka Skladová, ta je na Znamení, takže tu s největší pravděpodobností budeme projíždět jenom. Tak, tady máme teda omezení 10 km v hodině. Příští zastávka Skladová. Zastávka na Znamení. No a jinak teda linka 3 zatahuje do vozovny z hlavního nádraží přes trasu linky 1. To stejný vlastně linka 2, ona vlastně dřív zatahovala pomocí trasy linky 3, ale teďka zatahuje jako linka 1, jede k té vozovně. Tak, zastávku teda projíždíme, tady dám blinker doprava, ale nikdo nejede. Fakultní nemocnice, konečná zastávka. Tak, máme teda konečnou zastávku, fakultní nemocnici.
Budeme se teda modlit, ale asi za náma žádná tramvaj nepojede. Musíme dát právě výstražáky a musíme se potom na ten triangle, že jo, samozřejmě do něho zacouvat. Takže by bylo docela nepříjemný, kdyby za náma jel nějaký kolega a nalepil by se nám na zadek, tak to by nebylo moc dobrý, no. To bych musel jet až na červený vrch a to fakt nechci. Tak. Tady zastavíme na naší konečné zastávce. Fakultní nemocnice. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. A my si tady dáme teda služební jízdu. Dal bych asi služební jízdu, protože jedeme služebně na ten triangle. A až potom právě se obrátíme na tom trianglu, zůstaneme tam chvilku stát a nastavím si právě cestu zpět, protože ono je taky možný, že bych to skrz tady čočky třeba a skrz to otáčení, že bych to nemusel stihnout, kdybych si to nastavil hned. Tak, čočky nám tam krásně padly. No a tady po levé straně máme právě ten zmiňovaný triangle. Takže já to nebudu úplně nějak brutálně rozjíždět. Sice tady můžeme teďka valit 30 přes tu výhybku, ale já to nebudu rozjíždět. A počkám, až mě tam přejede celá souprava ty výhybky. Tak, já bych to asi takhle nechal. Zapnu teda výstražný. Dám směr dozadu. A přehodím si výhybku. Doufám, že to je. Jo, výhybka za soupravou byla přehozena. Když tak dělá se to pomocí klávesové zkratky Shift a P. Levý Shift a P. Tak, dáme si osmičkou tady tento pohled. Jo, já jsem docela těsně za tou výhybkou, ale jako je to v pohodě. Tak, teď můžu teda přidat výkon a můžeme pomaličku couvat takhle do toho trianglu. Upřímně nevím, jestli není nějaká omezená rychlost i na to couvání, jestli to není třeba 5 za hodinu. Fakt netuším. Já tady pojedu desítkou. Tak už asi bych teoreticky mohl přestat. Takže já takhle zastavím. Tak. Vrátím se do kabiny. Úplně krásně, takhle to postačuje. Takže můžu vypnout výstražní blinkry. Tak, teď si zase otevřu palubní počítač. Tady si nastavím službu. Dáme si trojku a dáme si z fakultní nemocnice na hlavní nádraží. Uvidíme, kdy máme odjezd. Máme za nějakou minutku a 3/4, takže počkáme, až tam bude. No i když můžeme asi počkat i na té zastávce, takže bych asi rovnou vyrazil. Tak. Můžeme teda vyrážet. Oh, počkat. Je pravda, já jsem se nepodíval. Chyba, pozor, chyba. Já jsem se nepodíval, jak mám přehozenou, vlastně já mám přehozenou doleva, teď jsem od tam přijížděl, takže si klávesou P, přehodím výhybku, tak tu chybu nedělejte. No tak bych si již tak zase couvl, no, zpátky. Tak, zleva nám žádná tramvaj nejede, takže můžeme pokračovat. Tak, máme tam čočky, ale musím bohužel celou soupravou před ty výhybky. No, tu výhybku. Tyjo, ono nám to tam podrželo, tak to se hodně divím teda. Tak, a za 40 sekund máme odjezd. Takže to akorát vyjde, chvilku si tady postojíme. A můžeme vyrážet směr hlavní nádraží. Fakultní nemocnice. Takže myslím si, že to otáčení bylo jako relativně rychlý. Člověk, je to taková specialitka, jako i ozvláštnění tady toho standardního provozu, který v Simtu je. Protože ten standardní provoz může třeba časem přestat bavit, bych řekl, ale je pravda, že
koho ta hra baví, tak ho to asi nepřestane bavit nikdy, protože jako simulátor je to fakt skvělý. Tak dobrý, auto nám tady počkaj. Zastávka na znamení. Ale tohle je takový pěkný ozvláštnění, jo. Je to prostě takový speciální, krásně se tady člověk otočí, vyzkouší si něco jiného. A mám úplně chuť si zajet, možná jak dotočím tohle video, tak si zajedu ještě linku 3 na červený vrch, protože teda musím říct, že mě to extrémně baví. A i ta rychlodráha je pěkně udělaná. Tak, na skladové nám tady stojí lidi. Což se teda moc často nestává, ale samozřejmě tady zastavíme. Skladová. Příští zastávka Novozámecká. Já vlastně v realitě jezdím tou rychlodráhou jakoby každý den, protože nebo skoro každý den, když jedu do práce městskou hromadnou dopravou, jezdím vlastně tou linkou 2 až do Modřic v Brně. A tady se právě ta rychlodráha inspirovala hodně tou brněnskou linkou 2. Tak, měli jsme tam sice čočky, ale bohužel jsme to nestihli. Takže budu muset chvilku počkat, ale tady ty čočky padají relativně rychle, takže to zase takový problém není. Fakt by mě zajímalo, jestli tady funguje teda nějaká ta preference toho MHD, protože občas mě přijde, že hlavně u toho hlavního nádraží teda určitě, mně přijde, že to jako fakt funguje, ale někdy teda vůbec no. Tak, tady máme opět to omezení, to platí samozřejmě pro oba směry. Takže 10 za hodinu tady krásně nastavíme. A za náma jede další tramvaj na lince 3. Kterou ale my asi nějak úplně zdržovat nebudem, protože ona tam chytla zrovna stůj. Takže to asi bude nejspíš v pohodě. Novozámecká. My můžeme hned vyrážet, protože už máme zase lehce zpoždění. Tak, tady přidám trošku víc toho výkonu. Protože tady je to fakt do takového nepříjemného kopečka. A na veletržní máme teda dost lidí. Veletržní. Ale největší skupinku lidí, kterou jsem asi potkal v Simtu. Hele, tam na mě jak divně ten borec stojí, ne? Aha, já mu zkusím otevřít dveře. Takhle. Zajímavý. To nějak nefungovalo. No, chtěl jsem říct, že největší... Ty brďo. Tyjo, co se teď stalo? Nevím, a otevřeli se tady takhle dveře. To bylo zvláštní teda. No, chtěl jsem říct, že největší skupinku lidí jsem zažil asi na lince 1, když jsem měl ze Střelné hory. Tyjo, tak tam mě nastoupilo do tramvaje na té nástupní zastávce 69 lidí. Kam tyjo, tak to už je docela dost jako na jednu zastávku, no. Tak, lehce tu tramvaj za náma asi teda budeme zdržovat.
Tady bohužel si nějak úplně dopředu najet nemůžu, takže... Ale budu se snažit co nejvíc. Milady Horákové. Ale teď už tady blikne za chvilku volno, takže já si nachystám. Tak, takhle zavřu dveře a tady máme volno dřív jak auta. Přesně, sice jenom o chviličku, ale... Každá chvilička se počítá. Jak jsem se díval, druhá nejdelší linka v Simtu, aspoň teda podle nějakého popisku videa, co já jsem viděl, tak byla autobusová linka 23. Takže mě jako tak napadlo, že bychom si tu 23 někdy mohli projet, protože ta 23 teďka právě vede i tou rekonstrukcí, tam právě jede kolem zastávky na kovárně. Palackého. Ale to jsem nechtěl. Takže bychom si tu 23 někdy mohli dát. A i jiný autobusové linky. Jako já jsem fakt zjistil, že ty autobusové linky jsou tady docela dost zajímavý. A projíždějí zajímavýma místama. Jediný, co mě tady na těch autobusech prostě trošku vadí, takže tady nejsou pěkný modely. De facto takovej nejvíc pojízdnej nebo nejlepší model, tak je samozřejmě Solaris Urbino 3. generace a je jedno, jestli solo nebo klubový autobus, ale ten model vychází ze stejného základu a ten základ je fakt jako hezky přepracovaný od nové verze. A ostatní autobusy třeba nemají ani pořádně udělaný interiéry, tak je to prostě jako i horší. Zvonařka. Tak. Zvonařka, můžeme teda zase na chvilku zapnout to topení. Příští zastávka, hlavní nádraží. Konečná zastávka. A vždycky nevím, na tom hlava se na jakou kolej mám jet. Ale je pravda, že asi nejvíce vyplatí jet na tu vnitřní kolej úplně, na tu levou. Protože tam jsem zjistil, nebo jak tak vypozoroval jsem, že tam nejezdí AI tramvaje. Takže tam vlastně vždycky můžete stát, jak dlouho chcete. Tak, tady jsme jeli pantografem přes to křížení trolejový vlastně s trolejbusem. A upřímně nevím, kolik tam mám mít rychlost, já tam jezdím, myslím 30, teď jsem tam jel. Tyjo, tam můžeme vidět Kačenu v polepu metrobus, hustý. Nebo v nátěru. To se moc nevidí. Jako AI vozidlo. Hlavní nádraží. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak, my si tady dáme hezky přestávku. Můžu takhle zavírat dveře. A jedeme ještě tady hezky na konečnou. Dáme to teda na tu levou kolej, jak jsem říkal. No, pěkný. Je tak jako vyniká v tom modrém nátěru. Tak, ne, já chci přehodit. Tak dáme se tady krásně levou kolej. Tady je prudkej oblouk. A tam dále můžeme vidět tu trojku, která jela hned za náma.
Tak já vypnu teda to topení, ať nám to tady ještě nehučí při tom závěru. Tak, asi takhle bych to nechal. Tak, takže my jsme krásně a úspěšně dojeli na konečnou, na hlavní nádraží. Já asi otevřu přední dveře a můžeme jít na ukončení video. Tak jo, takže já vám moc děkuju, že jste tohle video dokoukali až do konce. Pokud se vám líbilo, dejte palec nahoru. Pokud se vám něco naopak nelíbilo, napište to klidně dolů do komentářů a já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.